piknik. Nedaleko za rohem jen kousíček na piknik chystá se králíček. Tak a teď sendvič s mrkví pro Binga. Flope, už bude oběd? Zrovna ti dělám sendvič s mrkví. Je, mrkvový sendvič. Je tak krásný den, mohli bychom si vzít jídlo do parku a udělat si piknik, co říkáš? Ano, pojďme na piknik. Hop, dáme sendviče do krabiček. Ano, můžu si vzít krabičku s hopitým? Jistě. Dobře, tvůj mrkvový sendvič dám sem. Ano. A svůj rajčatový sendvič dám sem. Dobře. Tak a teď potřebuju něco, v čem to odneseme do parku. Já vím, kufřík. Přesně tak. He, pojďme pro něj. Ahoj, kufříku. A tady je deka na piknik. Můžu jí dát do kufříku? Dobře, tady je Bingu. Děkuji, Flope. Deko, teď pojdeš do kufříku. Dobrá, připravený? Jdeme! Ano. Juhu! Momentíček. Bingu, určitě jsme na něco zapomněli. Sendviče! No jistě, sendviče! Jdeme pro ně. Pořád tady jsou, Flope. Tak, tak. Šup s vámi do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Dobře, takže teď tam máme deku. Ano. A chutné sendviče. Ano, tak jdeme. Momentíček. Bingu, jsem si jistý, že jsme zapomněli ještě na něco. Pití! Zapomněli jsme pití! Pití? Jak jsme jen mohli zapomenout na pití? Můžu si vzít mrkvový džus? Takže mrkvový džus pro tebe a mléko pro mě. Můžu to dát do kufříku? Jistě. Šup s pitím do kufříku! Mňam, mňam, mňam. Dobře, takže teď máme deku. Ano. Sendviče. Ano. A pití. Ano, tak jdeme. Momentíček, Flope. Co pak? Zapomněli jsme něco? Sušenky. Zapomněli jsme sušenky. Dobře, Bingu. Které chceš vzít? Z ovesných vloček nebo mrkvové? Ano! Šup se sušenkami do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Tak, tak. Takže teď máme deku. Ano. Sendviče. Ano. Pití. Ano. Je! A ještě sušenky. A sušenky. Ano, pojďme! Momentíček, Flope. Zapomněli jsme slipy. Přesně tak. Nikdy nevíš, kdy můžeš potřebovat čisté slipy. Šup se slipy do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Dobře. Takže teď máme deku. Ano. Sendviče. Ano. Pití. Ano. Sušenky. Ano. Slipy. Ano. Tak to je všechno, co potřebujeme. Můžeme? Ano. Dobře. Jdeme na piknik! Ne, ono prší. Ano, prší. Co teď budem dělat? Tak si vezmeme deštník. I kdybychom měli velký deštník, byl by to v tom mokru pěkný piknik? Můžeme se schovat pod strom. Bingu, na náš piknik je opravdu velice mokro. Ale Flope, máme všechno připravené. Já vím, Bingu. Můžeme jít na piknik někdy jindy, až nebude pršet. Ale já chci piknik teď. Já vím. Pojď, vybalíme všechny ty věci. Tak dobře.
Tady je deka. Ano. Sendviče. Ano. Tady pití. Ano. Sušenky. Ano. A slipy. Ano. Věru, ano. Flope, podívej. To je piknik v naší kuchyni. Opravdu. Tak pojď, Flope. Budeme mít piknik v naší kuchyni hned teď. Jistě. Tady máš. Mňam, mňam, je to moc dobré. To jsem rád, Bingu. Ahoj. Flop mi udělal sendvič z mrkví. Vyndali jsme kufřík, protože jsme chtěli jít na piknik. Dali jsme do něj deku a sendviče a pití a sušenky a slipy. A chtěli jsme vyrazit na piknik. Ale to už nešlo, protože moc pršelo. A já byl smutný. Tak jsme zase všechno vyndali a měli jsme místo toho piknik vevnitř. Protože jediné, co na piknik potřebujete, je místo, kde si můžete sednout na deku a jíst. Udělat si piknik, to je Bingův svět. Dokonce i v naší kuchyni. Ztracený. Nedaleko za rohem jen kousíček, do parku se chystá králíček. Hopity, hop! Tady, nenech ho utéct. Děkuji, Flope. Flope, Hopity se chce jít podívat na kachnu. Dobrá, tak pojďme. Hop! Je, podívej, to jsou kachny. Hopity, pšš. Kač, kač. Flope, ta kachna řekla Hopitymu kač. Víš, Bingu, možná nám tak říkají ahoj. Kač, kač. Hopity jim říká taky ahoj. Ahoj, kachničky. Kam půjdeme teď? Hopity chce jít. Na kolotoč. Dobrý nápad, pojďme. Hou! A nešlápni do toho psího hovínka, je. Bingu. Fuj. Nešlápni do toho psího hovínka, Flope. No, tak, tak. Je, kolotoč. Roztočíš nás, Flope? Jistě, držíte se pevně? Ano. Rychleji, Flope. Uhu, fíj. Je, Hopit už chce dolů. Dobře. Tak a je to. Hopity mu se točí hlava. Chápu. Tak pojď, Hopity. Je, já odtud vidím Amin dům. Ama je na zahradě, Flope. Amo! Ahoj! Flope, můžeš chytit Hopityho? Ještě. Dobře, jeď! Mám ho. Jsi na řadě, Bingu. Dobře, fíj! Tady ho máš. Je, Hopity. Ama nám nezamávala, Flope. Víš, možná tě neslyšela, Bingu. Hopity říká... Chce jít pozdravit Amu. No tak, pojďme. Hopity, hop! Nezapomeň na... Aj, psí hovínko. Flope, šlápl jsem do psího hovínka. Pro pána. Odskákej tamhle, podíváme se na to. Hop, hop, hop. Ještě, že do toho nešlápl i Hopity. Přesně tak. Hovínko, je to ošklivé. Neboj, Bingu, nic se neděje. Pojďme za Amou, tam to vyčistíme. Tak dobře. Ahoj, Amo. Amo, šlápl jsem do hovínka. Tak se na to podíváme. A hovínko, je tady rozhodně cítit. Co jít tamhle? Tam to umyjeme a zase budeš čistý. Bingu,
kvůli čemu jsi tak pospíchal, že si to hovínko neviděl? Hopiči a já jsme tě viděli ze skluzavky a chtěli jsme tě jít pozdravit. Tak takhle to bylo. Tak to bychom se měli pozdravit. Ahoj, králičku Binku. Ahoj, Amo. A ještě musíš pozdravit Hopityho. Oh, kde je Hopity? Pro pána, já ho nemám, Bingu. Já taky ne. Flope, kde je? Kde je Hopity? Nic se neděje, Bingu. Hopity na tebe jistě někde čeká. Jen ho musíme najít. Já chci Hopityho. To je v pořádku, Bingu. Jen se musíš soustředit a vzpomenout si, co jste dělali. Dobře. Výborně. A teď dokážeš si vzpomenout, kde jsi měl Hopityho naposledy? Nedokážu. Soustředil jsem se, Amo. Bingu, co si vzít tady tu šišku a předstírat, že je to Hopity? Proč? Víš, třeba si díky ní vzpomeneš, co přesně si dělal. No jistě. Dobrá. Hopity moc rád chodí do parku, že ano? Ano. Co jste dělali nejdřív? Šli jsme se podívat na kachny a Hopity řekl káč, káč. Výborná paměť, Bingu. A kam jste šli potom? Hopity se chtěl zatočit na kolotoči. A já vás roztočil. Točili jsme se pořád dokola a Hopity mu se točila hlava. To mě z tebe taky. A pak jsme na tebe mávali, Amo. A Hopity ti chtěl jít pozdravit. A pak jsem šlapnul do psího hovínka a to bylo fuj. A pak jsem odskákal k lavičce. Přesně tak. Flope, já jsem ho opět položil na lavičku. Jistě. Tak to tam na tebe musí pořád ještě čekat. No tak si pospěš. Pojď, Flope. Už jdu, Bingu. Hodně štěstí. Hopity. Flope, on tu není. Kde by jen mohl být? Položil jsem ho sem. A co jsme dělali potom? Šli jsme za Amou. Kam se ta šiška kutálí? Spadla tady dolů. Aha. Je, Hopity je tady. Hopity. Tak a máme ho. Hopity, ztratil jsem tě a teď jsem tě zase našel. Hopity je moc rád, že jsme ho našli. To je dobře, Bingu. Pojďme to říct a mně. Tak jdeme. Ahoj. Hopity a já jsme si hráli v parku a Hopity se ztratil. Mám Hopityho moc rád a bál jsem se, že bude ztracený na pořád. Ale Ama pak řekla, ať se nebojím. Tak jsem se soustředil a vzpomněl jsem si, kde všude jsme byli. Tak jsem Hopityho zase našel. Ztracený Hopity, to je Bingův svět. A znovu už se nestrať. Říká, že už se nestratí.